začleňování dětí přicházejících z Ukrajiny v rodinné základní škole. Dobrá praxe ze základní školy TG Masaryka v Českých Budějovicích, kde studuje 40% žáků se speciálními vzdělávacími potřebami. Teď je tady vlastně počítáno zhruba 11 cizinců vesměs z Ukrajiny. Není to ani z jiných zemí. Historicky tady byly třeba Nepálci, jo, nebo by tady byli i Rusové. Takže opravdu pestrý Vietnamci. Takže opravdu pestré složení. Nicméně teď je tady Ukrajinců teda celkem 12. Z toho teda je pouze 5, kteří přišli díky tomu konfliktu s Ruskem. Ukrajinské děti jsou v první, ve druhé a ve třetí třídě. Jo, dva jsou v první, jeden i ve druhé, dva jsou ve třetí třídě. Co se týče dalšího nárůstu vlastně počtu ukrajinských dětí, to zatím je velká neznámá, protože zápisy do první třídy a do mateřské školy budou probíhat pro ukrajinské děti až začátkem června. Takže tam se teprve uvidí, kolik dalších dětí přijde. Jo? Magistrát vytvořil nějaký seznam dětí, my jsme si to, ředitelé škol a školek, si to rozdělovali pro toho, kde ty děti bydlí, kde mají nějaké buď přechodné nebo i trvalejší bydliště, jsou to nějaké ubytovně nebo soukromí. Ale ne vždycky ty děti, které jsme si my třeba vzali z toho seznamu, tak ne vždycky šli k nám, jo, preferovali jinou školu třeba, takže nakonec se to vykrystalizovalo tak, že tady těch dětí opravdu jenom 5. Říkám jenom 5, ale ono to procentuálně je samozřejmě daleko víc než na jiných školách větších, kde těch dětí je třeba 10x tolik. Jo. Tak my, protože máme historicky těch Ukrajinců podstatně víc, se to tady střídalo postupně, tak to nevnímáme až za takovou nějakou, až tak jako, myslím si, že by to byla nějaká krize, to určitě není. Čili myslím si, že dobře zapadli do toho kolektivu, zase nejsou všichni úplně stejní, samozřejmě někteří mají obrovskou čtyřádost, někteří se naučí česky během skutečně krátké doby a někteří jsou takový, že se třeba možná chtějí vrátit zpátky a neberou to jako něco, co by museli nutně zvládnout, ale prostě se spíš učí podle těch ukrajinských systémů a podle toho školského systému na Ukrajině. A dokonce mají třeba distanční výuku, která probíhá z Ukrajiny, nebo možná tady odsud, ale z nějakého centra. Takže o něm dávají úkoly víceméně, které odpovídají tomu školskému systému ukrajinskému a oni to řeší prostě doma. Jo. A tady sem chodí jenom, aby nebyli úplně bezprizorní, aby nebyli na ulici. Co se týče ukrajinských dětí, tak máme tady nějakou jazykovou přípravu, to znamená, že paní asistentky si je berou v určitou časovou dobu, si je berou prostě do knihovny a tam se s nimi učí češtinu. Pokroky jsou, pochopitelně dělají, jak kteří. Jsem o tom mluvil, že prostě opravdu jsou děti, kteří se snaží, kteří opravdu se chtějí naučit česky, mají třeba v plánu tady zůstat a naučí se to perfektně. A co se týče rodičů, tak někteří rodiče spolupracují fantasticky, prostě přijdou a skutečně všechno splní, všechno udělají, jo, a někteří opravdu, je tam blok, nemluvím, všechno špatně. A to se snažíme nějakým způsobem jim přeložit třeba texty do ukrajinštiny, jo. Jednak tady funguje překladatelka, pochopitelně pro České Budějovice, v Nové ulici. A jednak máme překladače, takže to skutečně není vůbec problém v dnešní době. Takže je to opravdu hodně, hodně různorodé. Začleňování do třídního kolektivu si myslím, že probíhá naprosto perfektně. Ty děti jsou to děti, takže se skamarádí velmi rychle. Navíc tam mají třeba kamarády ještě z Ukrajiny, kteří jsou tady rok, 3/4 roku, prostě jsou tady delší dobu. Kteří ukrajinsky umí ještě, takže od sebe se učí, anebo spolu mluví ukrajinsky, prostě ty lidi jsou jim schopni to překládat, to, co potřebujeme. Jo, takže to začlenění probíhá velmi rychle a myslím si, že ty děti už dneska byste asi nepoznali vůbec, že tam nepatří. Nestraní se, nejsou někde po straně, že by stáli někde a nevšímal si někdo, to tak není. Jo, čiže skutečně ty děti jsou velmi, velmi vnímavý v tomhletom a
zapadnou velice rychle. Vzhledem k tomu, že opravdu je tady těch dětí jenom 5, kteří nevíme, jak tady budou dlouho, jestli vůbec budou. A je to v podstatě na závěru roku, takže jsme až tak nic neorganizovali ještě. No. Teď se pojede na ty školy v přírodě, ale tam s náma samozřejmě nejedou. No. To je, jednak je to pro ně hodně peněz a jednak spíš se jim budou tady věnovat ti učitelé, kteří tady zůstávají a budou je spíš učit česky, aby nějakým způsobem se ten rozdíl trošku setřel. Na začátku je důležitá individuální práce asistenta pedagoga s dětmi s odlišným mateřským jazykem, říká pedagožka Hana Vránová. Děti, které přicházejí, vůbec nehovoří česky. Veliký bonus je, pokud umí psát latinkou a číst latinkou, potom samozřejmě může dítě pracovat samostatně. Ale pokud přijde dítě, které ani nemluví, ani nepíše latinkou, tak začínáte úplně od začátku. Pokud vám takové dítě přijde do druhé třídy, tak to znamená pouze individuální práci s ním samotným. Děti tím, že jsou ovlivněny vnímáním ukrajinského problému svými rodiči, jsou dobře nastavené a ukrajinské děti z Ukrajiny vítají, takže jsou nadšené z každého nového spolužáka. Takže klima třídy, samozřejmě z pohledu dětí to ovlivnilo pozitivně, pro nás dospělátky to samozřejmě znamená daleko více práce navíc. Aby se děti co nejdříve mohly zařadit do výuky, je nutná v podstatě nutný takový zhuštěný jazykový kurz. K tomu využívám paní asistentku, která individuálně pracuje během hodin češtiny, kdy to dítě s námi nemůže pracovat a snaží se co nejvíce do něj ten jazyk, když to řeknu lidově, nacpat a co nejrychleji, aby to dítě mohlo ve škole fungovat, aby rozumělo základním pojmům, aby pojalo základní skupiny slov, slovesa a podstatná jména, tak, aby mohlo se začlenit do výuky. Proč je důležité mluvit o příchodu nových žáků s odlišným mateřským jazykem i s rodiči ostatních žáků? Tak stává se, že ne všichni jsou inkluzí a nově příchozími žáky z Ukrajiny nadšení. Osobně jsem se s tím úplně nesetkala, nemůžu říct, že by nějaký rodič přišel s tím, že prostě protestuje proti tomu, že tady máme nové žáky z Ukrajiny, nebo že bychom měli se k ním chovat tak či onak, ale tím neříkám, že to neexistuje. Ty předsudky můžeme denně číst na sociálních sítích. A myslím si, že možná panuje mezi rodiči trošku obava, že třeba jejich dětem nebude poskytována taková péče, protože jsou ve škole děti, které potřebují ještě větší péči, takže takováhle obava určitě u některých rodičů je, ale otevřeně jsme se s tím ještě nesetkali. Zatím nebyla naštěstí potřeba to řešit. Já si myslím, že město skutečně pro tu celou komunitu ukrajinskou dělá maximum. Jo. Tam je to už jenom to, že zavedli v podstatě v Nové ulici ty třídy dvě, které jako adaptační třídy, které mají za úkol ty děti trošku seznámit s tím, do čeho jdou. A odtud potom je třeba přiřazovat jednotlivé školy. Jo, tak tam těch programů existuje velké množství. Teď naposled dělali nějaké soutěže, dělali prezentace k výročí katastrofy v Černobylu. Jo, takže skutečně si myslím, že se něco tam děje. Mají tam svoje ukrajinské učitele, takže dokážou nějakým způsobem velmi dobře kooperovat.